V jednom z dílů pořadu Legendy Jakuba Railka jsem mluvil o tom, že Seat často přebrandoval modely Fiatu anebo potom Volkswagenu. Ale bylo tady jedno auto, Seat 1200 Sport, který si sám vyvinul v nově otevřeném technickém centru v Martorellu. A je to přesně 40 let, protože tohle auto vzniklo v roce 1975. Kdo zná dobře automobilovou historii, tak možná pozná projekt NSU Nergal, který nikdy nevznikl a Seat si ho koupil a z toho vytvořil tenhle krásný třídveřový sportovní hatchback. Tím, že Seat změnil tu koncepci a motor ze zadu přesunul dopředu a použil pohon předních kol, tak Seat 1200 Sport je relativně i praktický auto, protože disponovalo zavazadlovým prostorem zhruba okolo 350 litrů. Ten interiér prostě voní 70. létama, trošku mi to připomíná nějaký jako i ten mix Renault Fuego a podobný auta. Tady asi se snažili designéři o trošku individualizace, takže stříbrná přístrojová deska, kulatý přístroje, absolutně jednoduchý design, jenom drobnosti. A zase, aby nám tady nechyběla ta příslušnost ještě v té době koncernu Fiat, tak tady máme třeba páčku, kterou známe i ze Žiguliku, ale příjemný, komfortní sedadla, interiér zhruba pro 4 dospělí mýho vzrůstu. No a já jsem zvědav, jak to bude s výkonem nějakých 67 koní jezdit. Přeci jenom sice 12, ale jenom 800 kg. Seat tohoto třídveřového hatchbacku udělal vlastně dvě varianty. 1200 Sport a 1430 Sport. Lišilo se to objemem motoru, výkonem samozřejmě. A pak byla ještě ta designová verze Bocca Negra, která měla to černý orámování přední masky a černý zadní nárazník. To auto samozřejmě není super výkonný, má někde kolem 66, 67 koní, ale zas na druhou stranu je lehký, má asi 800 kg, takže umí jet, má nějakou maximálku 170 km, ale na tu dobu, na ten rok 75, to bylo vcelku moderní a dá se říct i sportovní auto. Podvozek na dnešní poměry, když se podíváme, jak jsou dneska auta naladěný, tak působí takovým tuším dojmem. My tady jezdíme po starý historický trati Miramar z roku 1923, takže to tady máme i rozbitý, ale komfort docela dobrý. Mně se na tom autě líbí to bohatý polstrování těch sedaček. Dobře, pohodlně se v tom sedí. Úžasný je sledovat, jak se ty auta zvětšily dneska, protože tady málo prostoru, pedály blízko u sebe. Má to jenom 4-kvaltovou převodovku, 4-rychlostní, manuální. No a pojďme si to vyzkoušet trošku. Samozřejmě je to hlasitý, ale doslova se to rozjíždí stovku, ten motor jede v širokém spektru otáček, jede docela i od nízkých otáček, ale 120 a už jsme na tom 130. Jako jo? Svíští to krásně, je to kompletně zrenovovaný kousek, ale mně se líbí, že tady zachovali některé ty originální prvky, jako to čalounění. Ta klopinka je tady úžasná. Člověk může pustit a dokáže to auto držet zvolenou stopu. Jediný co, tak brzdy nejsou tak výkonný asi, jako jsme zvyklí dneska, ale já mám rád hlavně tu vůni těch starých aut, tu vůni, jak přesně se přenesete do té doby těch 70. let. No a zjídilo se to celku snadně. Na tu dobu tohohle auta
Seat vyrobil celkově 19 000 kusů, z toho nejvíc verze Seat 1200 Sport, teda tý základní, tý první. No a 1430 už jela trošku víc, tam měla přes 70 koní, hmotnost držela podobnou, ale na svoji dobu. Klopenky jsou úžasný. Tady v interiéru můžeme ještě vidět i takové ty pozůstatky toho koncernu Fiat, se kterým se spolupracoval, tak třeba páčky, které nám trošku připomínají Fiaty, polský Fiaty, žigulíky, přepínače, ale přístrojovka, design interiéru vlastní, design exteriéru vlastní. Dá se říct, že tohle je opravdu Seatí historie, že to je auto, který si Seat sám udělal, sám zkonstruoval a pustil taky do výroby.